Akademie peněz uvádí nový český seriál Zlaté české hlavičky. Otto Wichterle byl světově uznávaný český chemik, který vynalezl moderní měkké kontaktní čočky. Jeho revoluční objev zlepšil život milionům lidí s očními vadami a navázal na myšlenky o korekci zraku, které představil Leonardo da Vinci. Otto spolupracoval se svým synem Kamilem, který mu pomáhal s matematickými výpočty, čím začal svou vlastní vědeckou dráhu. Tato spolupráce nejenže posílila jejich rodinné pouto, ale také položila základy pro další výzkum v oblasti polymerů a optiky. Klíčovým okamžikem v Ottově kariéře bylo navržení biokompatibilního polymeru, schopného absorbovat vodu. Po několika pokusech, včetně experimentu jeho žáka Drahoslava Líma, vznikl gel, který vedl k první hydrofilní kontaktní čočce. Vše se dozvíte rozhovoru s Kamilem Wichtelem, který je dodnes aktivní a mimo jiné vám prozradí, jak vznikají nejen patenty, ale i dobré nápady. Více čtěte na Akademii peněz